Dnes si uděláme vajíčka se slaninou trochu netradičně. Stačí nám jakákoliv forma na mufiny. Vyložíme ji slaninou. Na každý košík s mufinem nám stačí 2 slaniny, 2 plátky. Potom zalijeme rozmíchaným vajíčkem, osoleným a okořeněným podle vaší chuti. Můžete klidně zkusit dát, já to nezkoušel, klepnout celé vajíčko. Tak já to ještě doleju. To jsem přelil, to jsem nechtěl. A potom můžete už dávat další dobroty. Fantazii se meze nekladou, takže já dám do 3 ostravskou klobásu, samozřejmě, protože jsem ostravský patriot, tak žádná jiná klobása to být nemůže. Do 1 zkusím, nebo do 2 zkusím rajčata. A do 1 dám špenátový list. Když už to takhle mám, můžu přidat nahoru sýr nebo mozzarellu, záleží na vás, ono se tam vlastně dá dát prakticky cokoliv, co byste smažili. Když už to mám tak, jak jsem to chtěl, tak teďka slaninu zavřu. Tady jsem to přehnal s vajíčkem, tady mi to vyteče. To se nedá nic dělat. A když je mám už takhle zavřené, kromě toho jednoho, který se mi teda nepovedl, tak je dáme do horkovzdušné trouby, anebo do normální trouby, podle toho, jakou máte. A po 15 minutách na teplotu já dávám 160. Dostanete tohle. Ten jeden, kde bylo hodně toho vajíčka, se trošku roztekl, ale jinak to vypadá, že to je absolutně v pohodě. Jde to jednoduše vyndat, vezmete lžičku, podeberete 1 muffin, tady ten je, to jsem přelil, 2. muffin, 3. muffin, 4., 5. se špenátem a máte hotovo. Tak rozkrojíme si napřed 1 klasický, vypadá takhle, potom si rozkrojíme ten se špenátem, vypadá takhle. No a nakonec ten obří, který jsme trošku přehnali, a ten vypadá takhle. Tak to je všechno, je to jednoduché, hodí se to k snídani, k večeři, dá se to jíst za tepla, za studena, takže dobrou chuť.